V hlavním městě se konala největší oslava komunictví v české historii. Pražská jednota kominíků si tak připomněla 150 let od svého založení. Víc už nám o ní poví můj dnešní host, Jiří Koutný, místopředseda správního výboru jednoty kominíků v Praze. Dobrý den. Dobrý den. Vy jste dnes přišel ve slavnostní kominické uniformě. Možná můžete na úvod divákům popsat, mě by třeba zajímalo to, co máte na rameni. Tak je to tradiční slavnostní kominická uniforma, kterou v českých zemích tedy používáme. Úplně nejtypičtější je zřejmě pro českého kominíka bílá čepička, protože v okolních zemích obvykle mají cylindry. Tam se poznávají kominíci podle cylindrů u slavnostních uniform. Pro nás tedy typicky bílá čepička a šorna, kterou nosíme jako šorna, takzvaná škrabka, kterou používali v dřívějších dobách kominíci při vyškrabávání sazí, případně dechtu z průlezných komínů. Můžeme možná ukázat na kameru, aby diváci viděli. Můžu ji vyndat. Tohle je samozřejmě slavnostní šorna, ta není vhodná pro práci. Nicméně takže vlastně... Takže co nosíte každý den do práce, vypadá trošku jinak. No dneska už se to nenosí, protože samozřejmě ta doba pokročila a vlastně tohle to zůstalo jenom jako tradiční součást naší kominické uniformy. Dřív vlastně se velké průlezné komíny čistily prolézáním, to znamená, že ten komíník opravdu fyzicky musel slézt komín takovým pídělkovitým způsobem, že se opíral o kolena, o záda a vlastně se soukal nahoru a přitom tohletou škrabkou vlastně nebo tou šornou čistil tedy stěny komínového průduchu. A k tomu máme, ještě nám zbylo na uniformě takzvaný muntichl, což byla vlastně taková rouška, kterou kominík používal právě, aby nenadechal nebo nenadýchal ten práh a ty saze při tom prolezání toho komínového průduchu. Vy jste zmínil, že nejen možná tento nástroj, ale mnoho dalších už se dnes nepoužívá, tak v čem a jak se konkrétně proměnila právě práce kominíků s příchodem moderních technologií? Tak samozřejmě největší vliv na změnu v práci kominíka má hlavně změna ve zdrojích tepla, které se dneska používají a instalují. Samozřejmě před desítkami let existovaly jenom pevná paliva, která samozřejmě tam vznikalo daleko víc sazí, dechtu, ty komíny se musely čistit fyzicky jako důkladně. Dneska se změnou technologií, to znamená nástupem hlavně plynových kotlů, plynofikace, dnes i kotlů přetlakových nebo s přetlakovým odvodem spalin, kondenzačních kotlů, se ta naše práce výrazně mění. Takže od takového bych řekl prostého čištění a toho zamazaného komíníka, jak ho všichni si představují, tak už jsou to dneska sofistikovanější nástroje, řada... Takže už se třeba ani neušpiní to těch sazí? Tak samozřejmě se ušpiníme, protože musíte na střechu, musíte do kotelen, musíte, to samozřejmě nejsou čistý provozy. Nicméně speciálně tady v Praze máme samozřejmě obrovskou převahu plynových spotřebičů, to znamená, tam už to klasické čištění spíš se je možný vidět u rodinných domků, kde ještě jsou krby, dneska krbová je vložky, že velmi, velmi atraktivní věc, dneska hodně používaná, dneska každý chce mít živý oheň v domě, takže tam se to ještě jako praktikuje, ale jinak Praha je v podstatě plynofikovaná, takže tam už nastupuje jiný způsob. Kolik je v současné době vlastně v Praze kominíků a jejich dostatek? Praha bych řekl, že je hodně specifická, protože jenom v našem cechu registrujeme něco přes 100 komíníků, nicméně odhadujeme, že jich je minimálně dvakrát tolik a bohužel nebo bohu dík, říkám, je Praha specifická v tom, že nám z okolí samozřejmě za prací jezdí celá řada komíníků prostě ze středních Čech, ale najdete tady i takzvané nájezdníky, sklidně z Moravy a tak dále, kteří provádějí ty práce velmi nekvalitním způsobem a za velmi levné peníze, což samozřejmě pro lidi je lákavé, nicméně jim v podstatě za to žádnou práci moc neodvedou. Možná, kdybychom se vrátili tedy k té kvalitní práci, tak co všechno musí zvládat dobrý kominík? Kromě tedy toho, že asi nesmí mít strach z výšek, předpokládám. Samozřejmě to je základní podmínka, protože ať chcete nebo nechcete, tak k tomu ústí komína ten komíník dojít musí. Dneska samozřejmě se ten čas výrazně posunul.
Máme předpisy, které tedy ustanovují povinnosti majitelů objektů vůči čištění a kontrole komínů. Je to vyhláška z roku 2016, nebudu unavovat číslama. Nicméně ta povinnost tady byla vždycky. V poslední době jsme zaregistrovali hodně takových narážek, že si komíníci vytvořili práci, že prostě je to povinné a kde si cosi. Nicméně musím říct, že ta povinnost tady je už desítky a desítky let, akorát prostě to nikdo úplně nebral na vědomí. Hmm. Tak o každoroční statistiky požáru a nejen požáru, také otrav oxidem uhelnatým svědčí o tom, že komínství je stále důležité. Možná jak tedy ta správná kontrola má vypadat krok za krokem a nakolik lidí vyjde? Zase se to bude lišit kraj od kraje, co se týče těch peněz, na které se ptáte. Samozřejmě něco jiného je, pokud to děláte na vesnici s krátkými dojezdovými lhůtami, něco jiného je to v Praze, kde samozřejmě všichni víme, jak to tady dneska s dopravou vypadá, víme, jaké jsou tady dražší nájmy, takže určitě Praha nejde úplně srovnávat se zbytkem republiky, nicméně obvykle se ta kontrola pohybuje za byt nebo za spotřebič nebo za spalinovou cestu, jak my říkáme, někde mezi 600 a řekněme 800, 900 korunami. Jinak ta správná kontrola, jak se pozná? Je to samozřejmě, existuje na to technická pravidla, která jsou vydána přes hospodářskou komoru, kde je přesně ten popsán ten výkon nebo ten úkon, který má komíník provést. Nicméně to by tady bylo na půl hodiny, kdybych to všechno vyjmenoval. S vaší profesí je spojená pověra a to taková, že lidé se mají chytnout za knoflík, když uvidí komíníka, aby měli štěstí. Můžete vysvětlit, jak vlastně taková pověra vznikla a proč zrovna za knoflík? No, tam jste mě trošku možná nachytala, těch vysvětlení je víc, minimálně dvě. To, že komíníci nosí štěstí, tak to je pověra známá samozřejmě, vznikla právě ve středověku nebo v těch dřevních dobách, kdy komínictví vznikalo. A vlastně to souviselo s tím, že objekty, stavby bývaly skoro ze 100% dřevěné a velmi často vznikaly požáry. A tam, kde navštívil komíník a provedl tu svoji činnost, to znamená vymet to, vyčistil to, tak tam ten požár s větší pravděpodobností vzniknout nemohl a proto se říkalo, že nosí štěstí. To, že se lidi chytají za knoflík, se vysvětluje tak, že ten komíník tím, že si to zapnul, takže jakoby zamknul, první vysvětlení je, že zamknul štěstí, zamknul oheň a za druhé, že zamknul to štěstí, který přinesl do toho obydlí, takže z toho důvodu. Takže si to lidé pojišťují takhle si knoflíkem. Si to pojišťují tím, že se chytnou teda komíníka na knoflík. Vy jste zmínil jednotu komíníku, tak ta letos oslavila 150 let, já už jsem to zmínila v úvodu. Jak ty oslavy vypadaly? Oslavy byly dvoudenní v podstatě, měly čtyři části, jestli můžu. Úplně první bylo přijetí delegace komínické v Poslanecké sněmovně panem Vondráčkem, předsedou Poslanecké sněmovny, který nám připnul stuhu k tomu výročí na cechovní prapor, na prapor jednoty. Takže to byla první část oslav, potom pokračovala společenským večerem v hotelu Pyramida v Břevnově, kde tedy jsme měli účast řady známých osobností. A poté jsme ještě položili věnec k soše Tomáše Garrigua Masaryka a následně jsme se vydali průvodem tedy přes v podstatě z hradu, bohužel jsme tedy museli jít oklikou přes chodkovou zatáčku a tady přes Klárov na kampu, kde už pak byl takový odpolední program, veselice s řadou vystoupení, ale i edukativních věcí, kdy tam vystupoval Smokeman, muž nebo pan inženýr z Ostravské vysoké školy báňské, který vysvětloval lidem takovým názorným způsobem, jak mají topit, jak to vypadá, jak se chová vzduch, kolik vzduchu musí mít, kolik paliva a tak dále a tak dále. Říká Jiří Koutný, místopředseda správního výboru jednoty komíníků v Praze. Díky za váš čas, na viděnou. Taky děkuji za pozvání, na shledanou.